Jak zůstat mladá pomocí liftingu? Já jsem zvolila dvojitý lifting. Budoucnost péči o pleť, to je nový Revitalift Double Lifting. Na jedné straně vysoce účinný liftingový gel s protenciem, na straně druhé krém proti vrázkám s proretinolem A. Revitalift Double Lifting okamžitě vypíná pleť a již po prvním týdnu používání redukuje vrázky. Dvě doplňující se technologie pro přesvědčivý výsledek. Revitalift Double Lifting od L'Oréal Paris. Pro mě ta nejlepší péče proti vrázkám. Vy za to stojíte.